jejím dokonalém životě. Kde je ten Hezón? Sašův nejnovější objev. Přece jen něco chybí. Jak chceš někoho potkat, když všechen čas strávíš se svým bejvalým? Jenže Emily... Halo, ahoj, pojď dál, pojď dál. Na to vůbec nemá čas. Ona myslí, že jsem gay? Přesně tak. A fakt se těším, až na ní tohle celý vybalí. Láska a jiné pohromy. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema.